What's up, je to další video a dneska si vyzkoušíme hru, která je sice ještě v Early Access verzi, ale vypadalo to celkem zajímavě a jmenuje se Sneak Thief. Možná si někdo z vás pamatujete, když jsem hrál hru Very Organized Thief a mým úkolem bylo vloupat se do domu a ukrást co nejvíc věcí. Tady to by mělo být něco podobného, ale trošku propracovanějšího, takže pojďme si otevřít level, dáme si tutoriál, protože tohle je moje první hraní. A mohli bychom se to první naučit, že jo, než začneme hrát. Takže press space to jump, shiftem běháme, jasný, ctrl nebo c je skrčování se. Testování zbraní, Ečko, Rko, to asi nepotřebujeme, a Gčko je granát. Podle mě to skoro vyrazilo uši. Vám ne, protože jsme to pro vás tlumili. Dobrá, co tady máme dál? Brokovnici. To je slušný. A pistoli. A normální pistoli. Ok, mně se nejvíc líbí, asi můžu přepínat mezi zbraněma? Asi ne. O, tímhle si můžu zoomovat. Nice, brokovnici přesně chcete zoomovat. To se hodí. A Gčkem hodím granát. A můžu si vzít granát? Tak to byl hezky slabý granát, jako sorry, ale to nic moc. Na konci levelu můžu utéct autem. A jestli budu mít dost peněz, tak můžu utéct. Chápu. To je jednoduchý. Tak pojďme na první level. Takže home invasion, jo? Paráda. Tady naše unikový auto. Oh shit, to je hezký. Nice, tak se pojďme podívat, jak to vypadá uvnitř. Dobrý den. Zamčeno, to dává smysl. A my musíme přijít na způsob, jak se dostat dovnitř. 1-0-0-3-2-2-1-1-2. Tady 4-1-2. Oh shit. Ne, to nebylo správný. Ups. Přišel jsem na špatný způsob. Jsou tady lidi, nebo to prostě bude jenom pískat? Jak to vypnu? Jak to vypnu? Dojede se teď někdo, nebo co to znamená? Co se bude dít? To je všechno zavřený. On má zbraň? No, třeba mě neuvidí, když se schovám. Bracho, můžeme se domluvit? Chápu, nemůžeme se domluvit, takže prostě musíme přijít na to, jak vypnout alarm. Co vypnout pojistky jako první? Aha, máme zbraň. Dobrý. Co se to stalo? Tam přijel nějaký auto, že jo? Budeme schovaný ve skříni a dělat jako, že tu nejsme. Ježišmarja! Co když ho prostě sundáme? Ne! Dobrý. Můžeme krást. Tahle hra je teda hodně morbidní. Jakože, ne že bych chtěl něco říkat, jo, ale... Ale prostě ten týpek přijde a aniž by se na cokoliv zeptal, tak po mně začne střílet. Tady je nějaký hrozně drahý víno. Co je tohle za obrázek? Nemám nejmenší tušení, co to je za obrázek, ale víte jak, když se nezeptáte... co je 8647? Tady bude safe. Tady bude safe. Jdeme najít safe, ten bude ve spálně někde. 100% bude v ložnici. Nebo tady? Co? Safe? Kde máte safe? Tady! Zapomněl jsem to heslo. 8647. 8647. 8647. Co to začalo pískat? Trofeje? Ok, co je tady to? Ne, vzal jsem to taky. Nevzal. Co to je? Řekni mi, co to je. Nikdy se to už asi nedozvíme. Co máš ve skříni? O, zlatý cihly. Paráda, mám rád lidi, co si do skříně zavírají zlatý cihly, protože to nikoho nenapadne to ukrást ze skříně. Ne. Jo, to kladivo, to bych si vzal, protože nikdy nevíte, co se může stát.
co je tady, jenom nějaký nepotřebný věci, máš něco tady v tom stole, telefon, počítač, monitory, vlastně my můžeme ukrást úplně všechno, hell yeah! Jestli teď venku budou čekat policajti a prostě mě zastřelí, tak budu hrozně naštvaný, můžu ukrást něco z lednice? Ano, klasickou mikrovlnovou pizzu, prosím. Co je tady, to je garáž, dobrý, můžeme jet, tak čau! Ujel jsem se 73 tisíci dolary během 3 minut. Nevím, jestli to dobrý nebo špatný, tahle hra je zatím ve stádiu vývoje, takže tady 100% budou chyby a nebude to úplně dodělaný, ale mohli bychom zvolit něco těžšího. Takže krádež diamantů, to je na hard. Tak schválně. Součástí té hry je i řešení různých jako puzzles a takových věcí. Takže... Co, proč po mně? Vážně po mně začal střílet už jenom, když jsem se přiblížil k plotu. No dobře, tohle je celkem hard. Ale nepřijde mi, jakože je tohle úplně normální. Já jsem za plotem. No a stejně to by na mě neměl střílet, ale měl by se mě zeptat. Hej, pane, nechtěl byste jít pryč? A já bych řekl, ne, nechtěl. A pak by mě měl právo zabít, ale teď jako... Úplně ne. Pojďme se podívat dovnitř větrací šachtou, to je klasika, to je klasická zlodějská věc. Nemáme žádnou zbraň. Ježišmarja! Pojďme do hlavního menu a dáme si něco, co je normál. Jachtu, pojďme vykrást jachtu. Tam teda nemáme úplně moc možností, kam můžeme ujet, ale... No jako musíme se ztratit v moři. Tamhle je sekuriták. Vidím ho. Telefon. Zbraň. Oh shit! Kolik si toho chtěl? Tak pojď, teď s AKáčkem. Ono, já to nemusím hrát vůbec takticky. Stačí, když si prostě stihnu sehnat zbraň, pak postřílím všechny tyhle ty lidi a pak můžu krást. Ale to asi není taková sranda, měl bych to začít dělat stealthově. Klasicky. Jsem rád, že tady je nějaká hlava youtubera na pice. To se mi líbí tyhle easter eggy, to je fajn. Ale takhle to hrát nemůžeme, to je moc jednoduchý, když prostě ukradneme všechno a pak půjdeme pryč. Musíme to dát na stealth. Pojďme, pojďme zkusit sra odjet. Ježišmarja. Aha, ono ještě není rozhodnuto. Ono není vůbec rozhodnuto, jestli to jako zvládnu ještě. Pojďme to dát ještě jednou, ono totiž těch lidí tam bude asi víc a víc a bude to těžší a těžší, takže pojďme si rychle vzít zbraň. Pojďme to zkusit úplně stealthově, jestli to půjde. Ježišmarja. Televize, nevím, kam si to teda cpou všechny ty věci, ale asi to není žádný problém. Je! Pane bože, tolik vína! Tohle to všechno musíme ukrást. Tohle všechno musíme ukrást. Co tam ten pán? On nás nevidí přes sklo. Sklo je zeď. Nice. Tady se ta loď ovládá. Hustě. No ale tady není nic, co by se dalo ukrást. Možná tak židle. Ježišmarja. To není tak jednoduchý, jak jsem si myslel. Ono totiž, když vás prostě uvidí, tak po vás začnou střílet. Takže jako ta hra má trošku stealthu v sobě. A není to tak jednoduchý, jak si myslíme. Pojďme sem. Pojďme to vykrást první tady. Sem asi nechoděj. Tady můžeme nakrást slušný peníze. Máme 15 000 jenom za dvě vázy. Jak nic. Hele, co je tady na tom papírku pod tím? 5, 3, 4, 2. Takže tady bude nějaký safe. Tady bude nějaký safe a my ho musíme najít. Obraz. Ne. Čekal jsem, že za tím obrazem bude safe, ale mohli jsme ukrást ten obraz, takže vlastně to je win-win situace. To se mi líbí. Ale kde je ten safe? Proč jsou ty pokoje tak strašně moc bílí? Kde máte safe? To jsou moje jediné dvě otázky. Já tam někoho slyším. Šel zrovna nahoru, já jsem ho viděl. Budeme dělat jako, že se nic nestalo.
Zavřem dveře, podíváme se ještě jednou na to heslo. 5, 3, 4, 2. Tady není žádný chat nebo nic. Kam jako střílíš, brácho? Mě by zajímalo, odkud střílí. Teď přebíjnou mu došlo náboje. Pojďme se schovat třeba sem. Hesle 5, 3, 4, 2. Musíme si to pamatovat. A hlavně musíme zjistit, kde to asi... Hele, tamhle... Tam tomu to nepřijde vůbec divný, že se tam střílelo. To je fajn, takže pojďme pobrat všechny flašky vína. Já nevím, kolik levelů, teda kolik musím tady ukrást věcí, aby mě to pustilo do dalšího levelu. Ale, ježišmarja, proč táhám ten talíř? Mně stačí jenom to AKčko. Dobrý. Moje 100% míření se vyplatilo. Zlatá váza. Parádička. Co pak máme tu? A, tady bude safe. Vážně čekal dole s brokovnicí. Vážně čekal dole s brokovnicí. Mohl dole čekat s brokovnicí na to, až tam dojdu. Tak jo, tak ještě jednou. Tak kde jsi? Neschovávej se. Tam jsou dva. Tam jsou dva. Kde jsi vzal ty? Vždyť jsi tam nebyl! Co? Já chci jenom vykrást jednu jachtu a zabije mě týpek z brokovnicí, který jsi tam schoval, aby mi mohl dát tu poslední jedničku. Díky moc. Ale pojďme první z vrchu na to jít, jo? Tady je nedalší! AKčko? AKčko, ano, děkuji. Já se teď snažím rašovat a vůbec mi to nejde, vůbec mi to nejde a přitom to je tak jednoduchý a primitivní. Hele, prostě musíme je všechny zabít. A musíme je nějakým způsobem přechytračit, jo? Kde jste? Tady. Klotě chran a kač! V pohodě, nestresujte se vůbec. Žádný stres, já to zvládnu, já fakt nejsem tak špatný zloděj. Nebo jako asi jsem, no, protože jsem nikdy nekradl, tak... Jak v tom mám mít zkušenosti? Ta pistole tam nedosáhla. Jakože takhle, ta fyzika a to střílení není úplně reálná věc, nebudu lhát. A ten týpek první zabil jeho a pak zabil mě. Takhle, důležitý je sundat tyhle tři týpky. Ve chvíli, kdy je sundáte, tak není žádný problém. Takže pojďme sundat tohle prvního. Vezmeme si jeho zbraň. Zdrhnem. Podíváme se, kde jsou ty další. Dobrý, nikde najednou. Dobrý. Teď tady bude ještě jeden, někde. Už ho slyším. Mám 75% života, to není... Dobrý, jsme v pohodě. Žádný stres. Takže, teď si v klidu můžeme sebrat telefony, televizi. Jo, tady si prolutujeme celou spodní část. Tak, teď nahoru. Co pak máme tady? Tady máme hodinky, televizi, obraz, pizzu. Škoda, že nemůžu krást přímo jako tu pizzu, to by mi udělal fakt radost. Pojď, vem všechny ty flašky vína, pojď! Nemáme na to celý den. Můžu zničit sklo, tím si urychlíme čas. Máme fakt málo života. Jestli nám ten brokovnicový týpek dá jenom jednu ránu, tak jsme mrtví. 8, 6, 4, 7. Dobře, budu si to pamatovat. Aha, tady je zbraň s tlumičem. My to celý můžeme podle mě udělat stealth. Díky té zbrani. To dává smysl. Nemůžu tady ukrást ten krásný zahradní nábytek? Ne? Nejde to? Dobrá. Tak jo. Teď týpek s brokovnicí. Ne, to je past! Aha! Viděl jste, tam bylo lano! Ježíš Maria, no tak to kdybych věděl dřív. Pojďte, dejte mi třeba svíčku, nebo pizzu potřebujeme si vzít pizzu. Tam nebyl týpek s brokovnicí. V žádném případě. Tam prostě byl...
Ach jo, takhle amatérská věc mě dokázala jako zničit. Hele, pizza nás ochrání, já vám to ukážu. To... Ne! Tohle se právě teď nestalo. Můžu být tak špatnej? To snad není možný ani tohle. Tady stačí prostě zabít 3 strážný. To je celý úkol, zabít 3 strážný a nenechat se chytit do pasti. To je úplně, úplně všechno. Nic víc dělat nemusíte. Uni. 39% života, pane bo... When you try your best, but you don't succeed. Kde se kuryťák? Tady. Teď seš nedole, že jo? On střílí přesně! To snad není možný! Konečně! Konečně! A teď si můžeme ukázat, jak funguje ta věc, kterou jsem vám chtěl... Ježišmarja, mě to tak vytrigrovalo to, že jsem prostě umřel takovouhle špatnou smrtí. Takovouhle špatnou smrtí, to snad nejde ani. Pojďme si to všechno v klidu vylutovat. Žádný stres, jo, všechno v pohodě. Projdeme si tady ty pokojky, protože musíme přijít zase na to pošahaný heslo, který se asi mění po každý. Ale nejhorší je, že já jsem si za to prostě mohl sám, že jsem to udělal vlastní vinou, takže... Tak, teď vám ukážu, jak funguje tahle past. Položíte jakýkoliv objekt na tady ten provázek. Ještě jednou, položíte jakýkoliv objekt na tento provázek. Jak tu past deaktivuju? Já to... No, tak musím možná... Rychle? Nebo co já vím? Au! Takže to mi prostě musí ubrat! Já to nemůžu deaktivovat tu past... Já jsem dement. Já ji můžu prostě přeskočit. Já jsem zapomněl to heslo. You f- King idiot, piece of shit! Pět? Tři, čtyři, dva? Nice! Tak jo, tak pojď. Pojď! Dej mi to zlato! Yes! Já nemám k tomu co říct, bylo to na mě až moc komplikovaný. Jako, je to zábavný ta hra. Musí se uznat, že ta hra je zábavná. Je to pořád v brzkém stádiu vývoje, ale myslím si, že ta hra má určitě potenciál. Když zapracují na střílení, inteligenci těch botů a misí, tak si myslím, že to bude celkem dobrý. Díky moc, že jste koukali, pokud se vám video líbilo, budu hrozně rád, když dáte like, můžete mi napsat nějaký komentář a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně, čau!